Čau děcka. Ty, co? Ještě jednou. Čau děcka. Viděli jste, že letíte vesmírem rychlostí 107 000 km za sekundu? A nebo že vaše mamka právě sedí na židle a ptá se sama sebe, jak vás mohla porodit? A nebo třeba, že jsem dysgrafik? Jo, ono tady je docela poznat z těch obrázků. Každopádně, dneska si budeme povídat o času, který se v angličtině jmenuje Present Continuous. Hej! Co tady chceš? Dobrý den, já jsem egyptolog. Mně bylo řečeno, že jsou tu nějaké nové hieroglyfy. Každopádně, pokud si slintáte na triko a ještě vám to nedoteklo, tak Present Continuous je v češtině přítomný čas průběhový, což je od slova probíhat, a když něco probíhá, tak se to děje právě teď. Takže taková úplně jednoduchá věta v přítomném času průběhovém by mohla být třeba I am smiling. Tvorba není vůbec těžká, stačí se naučit pár jednoduchých pravidel. Za první, používáme pomocné sloveso be. Pomocné sloveso be se však používá v různých tvarech. Není to tak, že prostě vezmete be, praštíte to do věty a tím máte přítomný čas průběhový a jdete na oběd. Ne, v žádném případě. Musíte to sloveso měnit podle osoby, která se k tomu vztahuje. To znamená, k první osobě I, takže k první osobě čísla jednotného, máte to sloveso ve tvaru am. Potom máte he, she, it, is a u zbytku je to a. Nebo pokud máte rádi americkou angličtinu, are. A za to pomocné sloveso pak už jenom přidáte zbytek věty, respektive kecám. Za to pomocné sloveso už přidáte jenom přísudek, za který může nebo nemusí následovat zbytek věty. Všimli jste si, že tady ho nemáme. A taky vidíte, že to pomocné sloveso tam mám ve dvou způsobech. A to proto, že existuje krátká i dlouhá varianta. Když říkám I am smiling, tak je to ta dlouhá varianta. Kdybych řekl I'm smiling, tak je to ta krátká varianta. Obecně platí, že když chceme být nějak formální nebo se vyjadřovat na úrovni, tak používáme tu další variantu, ale v nějaké obecné angličtině, když si s někým povídáme, se velmi často používá právě ta zkrácená. Můžete si to představit, jakože když přijdete pozdě do školy a učitel se vás zeptá, kde jste byli, tak se taky slušně omluvíte, než abyste. Co je opravdu hodně důležitý, tak to, že přísudek má vždycky koncovku ing. Koncovku ing. Ještě jednou, koncovku ing. Pokaždý, když na ní zapomenete, tak se narodí jeden komár, který vás potom bude celý léto prudit. No, to není úplně pravda, víte, oni komáři se rodí. Většinou to teda bude vypadat tak, že naše věta v tomhle času bude mít podnět, za kterým bude následovat pomocné sloveso, za kterým bude přísudek a věta potom bude ještě mít nějaký svůj jako závěr. Nevím, to si prostě vyložte jak chcete. Každopádně, když se podíváte na tenhle ten obrázek, tak je z něj jasný, že čeština žádný pomocný sloveso nemá. V podstatě, kdybyste to chtěli přeložit doslova, to znamená Martin is watching TV, tak by to bylo něco jako Martin je kouká se na televizi. Nebo they are running really fast, tak by to bylo oni běhají velmi rychle. Což nevím jak vy, samozřejmě dělejte si co chcete, ale já to říkat nebudu, protože mám rád svoji reputaci. Co se týče potom nějakého záporu, protože logicky budeme říkat záporné věty, tak jenom vezmeme sloveso not a švihneme ho mezi pomocný sloveso a přísudek. A doslova to je úplně všechno. Takže můžete například říct větu I am not speaking. Nebo třeba větu I'm not eating while watching a cow give birth while being hunted by a T-Rex.
Nebo například si můžete představit úplně typickou situaci, když za váma přijde paní učitelka ve škole a vyčítá vám, že nedáváte pozor, zatímco vy zkoumáte, jak znovu dovít svaté město Jeruzalém. Jo, to se stává často. I ta záporná forma má nějaké svoje, řekněme, zkrácené formy. Tam máme dva druhy, až na první osobu čísla jednotného, tak vždycky máme na výběr ze dvou možností. Je tak nějak na vás, co si vyberete, upřímně nemyslím si, že na to někdo vyloženě dbá. Občas se to používá podle toho, na co chcete dát důraz, ale to vás čeká spíš, až budete v angličtině zběhlejší. A když chci tvořit otázky, tak udělám podobný kouzlo jako u ostatních časů. Vezmu první dvě slova z věty a prohodím je. Takže potom třeba například můžu mít větu Are you studying physics for fun? Závidím. Samozřejmě i v tomhle času můžeme používat nějaký tázací zájmena, protože nebudeme vždycky pokládat jenom otázky, na které se dá odpovědět ano, ne, ale taky nás bude zajímat co, proč, kdy, jak a tak dál a tak dál. A právě k tomu nám slouží tázací zájmena, bada bing, bada bum, to je vám stejně úplně jasný. A pokud vás zajímají nějaký tázací zájmena, určitě mrkněte na ty stránky v popisku, tam se k tomu proklikáte. A jedna taková zajímavá vlastnost přítomného času průběhového je, že se dá použít i pro vyjádření budoucnosti. To už je taková vyšší dívčí, ale v podstatě to funguje tak, že když máte nějaký plány, tak použijete tenhle ten čas. Nicméně zase, pokud chceme být formální a chceme vyjadřovat plány, tak je lepší použít tvar be going to. Nicméně tenhle ten přítomný čas pro vyjádření budoucnosti se používá celkem často a proto je určitě dobrý o tom mít nějaký povědomí. No a to je všechno, takže na závěr si dáme nějaký rychlý procvičování. Uděláme to tak, že já vám tady vždycky promítnu otázku, vy si to video přerušíte a až budete myslet, že ho máte hotový, tak si to zase pustíte dál a zkontrolujete si odpovědi. Takže v prvním úkolu máte jenom doplnit sloveso a pomocný sloveso v správném tvaru. Pokud to máte, tak se mrkneme na odpovědi. Můžete si to zase pauznout, zkontrolovat a pokud to máte, tak jedeme dál. Ve druhém úkolu znovu doplňujete a tentokrát je to trošičku složitější a nezapomeňte, že právě ten present continuous se dá použít i k vyjádření budoucnosti. Znovu si video přerušte a až to budete mít, tak můžete pokračovat. Pokud to máte, mrkneme se na odpovědi. Tady je máte. Jo, vidíte, že to pomocný sloveso a nebo is. Ano, pokud máte rádi americkou angličtinu, tak je to are nebo is. To is se nemění, nevím proč to říkám, to je jedno. Každopádně je to vždycky první. Až na ten druhý případ, kdy tam máte to tázací zájmeno. To je samozřejmě ještě předtím. Jedem dál. V tomhle úkolu máte věty převíst do záporu. K tomu vám nebudu nic víc říkat, asi prostě z nich udělejte zápory. Pokud to máte, můžeme si to zkontrolovat. Tak, tady jsem vám dal 2 odpovědi, teoreticky by mohly být 3, protože ten zápor se dá vyjádřit jednou dlouhou variantou a 2 zkrácenými, nicméně mě to přišlo docela zbytečný, říkám, vyberte si, co chcete. V posledním úkolu vám různě tak nějak naházený slova a vy z nich vytvořte věty. Až to budete mít, zkontrolujeme si to. Tak a pokud to máte, tak se můžeme podívat na odpovědi. A to už je úplně všechno. Present continuous patří k naprostým základům a není to žádná věta, proto si nemyslím, že má cenu tohleto video dělat nějak zbytečně složitější. Každopádně pokud vám ještě něco není jasný,
určitě mrkněte na stránky v popisku, případně se mi nějakým způsobem ozvěte a můžeme to doladit. Mějte se a zase příště.